posledních letech zhruba 10-11 tisíc českých nebo v České republice působících firm přeneslo svá sídla do daňových rájů a v posledních roce tam uplynulo podle různých statistik přes zhruba 100 miliard kapitálu. Takže otázka, naleží vaše strana nějaká možnost redukce úniku kapitálu zdanění nebo společné zdanění v Evropské unii, popřípadě jiné opatření, tak to je jedna věc. Další věc, případná privatizace daňového a důchodového systému před tzv. Druhý pilíř a tyto věci a konečně případná privatizace vysokoškolského systému, zavádění tzv. Spoluúčasti, půjček a celé této vlastně, no, řekněme, privatizace. A poslední... Dobře, takže prosím vás, já jsem starý pán, který má pouze pobyt a pokladně, co to znamená, dokáže si zapamatovat pouze dvě otázky. Já se tedy pokusím odpovědět na vaše první dvě otázky, což byly daňové ráje a druhý pilíř důchodové reformy. A pak, až se na vás opět v nějakém kolečku dostane řada, rád vyslechnu vaše další otázky. Takže daňové ráje, zaprvé nemáte věcně pravdu. 1,2 českých firm podle oficiálních statistik, které nelze zpochybňovat, odešla do tzv. Daňových rájů nikoli 10%, jak uvádíte vy. To je řadová chyba, ale konstatuji, ne, promiňte, já jsem vás také nepřerušoval, konstatuji, že toto je oficiální údaj, opakuji ještě jednou, 1,2% u nás máme několik set tisíc, ne 10 000, ale několik set tisíc firm. To znamená, že kdybyste měl pravdu vy, tak minimálně 100 tisíc firm by odešlo do daňových rájů a toho už by si každý všiml. Za druhé, jak to řešit? Milton Friedman, když si na otázku, co dělat s daňovými ráji, odpověděl, staňte se sami daňovým rájem, ale přiznávám, že to byla nesmyslná odpověď. Daňovým rájem se může stát jenom malá země s rozvinutým turistickým ruchem, která těží z toho, že administrativní centrum nějaké firmy je na jejím území. Proto, když se na to podíváte, tak zjistíte, že nejčastější daňové ráje byly v Karibiku, byly také v řecké části Kypru, kde bylo zdanění 5%, ale teď právě Evropská unie zasáhla a zvýšila na Kypru daňovou sazbu. Jsem proto, aby Evropská unie měla jednotnou daňovou politiku a to je odpověď na vaši otázku. To znamená, abychom soutěžili nikoli dumpingovými daňovými sazbami, ale produktivitou práce. A znovu opakuji, Švédsko má nejvyšší daně v Evropě, nejvyšší konkurenceschopnost a za posledních 10 let splatilo polovinu svého státního dluhu. Takže není pravda, že vysoké daně způsobují nezaměstnanost, nízký ekonomický výkon, inflaci nebo zadlužení. Vaše druhá otázka. Jsem proti druhému pilíři a jsem pro něj ze dvou důvodů. Za prvé, že ten způsob, to znamená vyvedení prostředků z průběžného systému, odsuzuje k razantnímu, nejméně 10% snížení starobních důchodů zhruba 90% poživatelů, ať už současných nebo budoucích starobních důchodů. Protože když z toho systému něco vyvedete, tak zákonitě stroje tohoto systému musí chybět. Druhý důvod je ten, že soukromé penzijní fondy, kam je druhý pilíř směřován, mohou nádherně havarovat. Oni vám neříkají pravdu, nedávají úplné informace. Například veřejnosti bylo téměř zcela zatajeno, že na rozdíl od připojištění, což je třetí pilíř, kde byla garance, že výnos z tohoto připojištění nesmí být nižší než nula, ty soukromé penzijní fondy mohou mít i
záporný výnos při takzvaném riskantním investování. To znamená, že ti, kdo nich vložili svoje prostředky, mohou přijít o podstatnou část svých úspor. A mimochodem, občas se tomu říká poslední neohlodaná kost. Úspory na stáří, abych se jich opět zmocnili tuneláři, jako v případě kampaniče, vytunelování a tak dále. Poslední věta, měl jsem dokonce v televizi u paní Jilkové na toto téma debatu s panem ministrem Drábkem a vzpomněl jsem si na krásný citát Jana Pericha. Říkal jsem panu ministru Drábkovi, jak praví Jan Pericha,